Vítám tady všechny příznivce Jokboxu, mé jméno je Kedar Čaja a vítám vás u dalšího dílu, jak už jsem zmiňoval, Jokboxu. Proč jsem se zase představil? Už je to asi takový, když už mě většina lidí zná, ale já jsem se představil z toho důvodu, že je tady mnoho nových fanoušků, kteří mě možná moje jméno neslyšeli, ale no to je jedno, prostě jsem chtěl tím říct, že mám prostě už víc než 45 odběratelů. Doufám, že to neklesne do té doby, než tohoto video uploadnu, jakže víte, tak já si Jokbox předtáčím, takže nevím, co bude za týden, a nebo za ten díl by mohl být pozejtří, myslím, že jo, měl by být pozejtří. Já teď mám volno, takže doufám, že se do té doby nic nezmění. A my jdeme teda pokračovat. Dnešní díl bude teda krapet techničtější, a řeknu vám teď teda změny, protože už jsem dva týdny natáčel Jokbox a ono se tady toho trošku změnilo. Takže tohleto jsem udělal úplně omylem, jsem si udělal 4 tyhle ty vůbec nevím teď, na co to je zatím, ale udělal jsem to omylem, prostě jsem tam dal to tyhle, jsem získal vypalování tohohle. Fiery Palm mám trošku víc vyskrystalů, všetky jsem našel. Jsem našel jednu jeskyníku, jak jsem ji nechtěl nechat, že bych na ní zapomněl, nechtěl jsem si těla waypoint, byla kratoučka a byly tam 5 těchto těch, víc jsem jich snad nenašel. A asi nejnovější dvě změny je, že jsem si přidělal teda dva barely, proto mám ty enchanting wood, on mi to přelilo dozadu, nevím proč. Vyenchantil jsem si sekeru na efficiency a silk touch 1. A tou sekerkou jsem udělal toto. Vyraboval jsem celý ten dungeon, co jsme dělali, mám dojem, před minulým dílem. No prostě v minulých dílech, co jsme dělali ten dungeon s těma knihovnama, protože my jsme dělali i pak, no vlastně ne, minulým to určitě není, že ten jsme dělali tu pyramidu, že jo, takovou. Takže to. A v dnešním díle, protože bych to měl nějak osvětlit, se budeme hlavně zabývat nějak výzkumem. Z začátku teda. A pak asi budeme nějak i... Takže tohle to zatím nepotřebuji, jo, budu potřebovat. Myslím, že to mám někde jinde. Jo, jedna peří. Ty tady asi nemám, co? Lagy. Jo, mám, ale ty nebudu, já když tak vyenchantím, uvidím, jestli to bude zničený. Bohužel to ani nepůjde, tak si ještě vyrobím nový. A budu potřebovat kryš. Ale zelený myslím, že mám. Já nevím, proč mám nějaký podezřelý lagy. A nevím, proč takový jakoby divný, jo. A jestli tady něco generuje pode mnou, nebo já nevím, no dobře. No zase, takový zásek je divný prostě. Jo, tady ne, tady. Takže boty dám sem. No je to teda jedno, jo, kam dáte boty. Boty dám sem. Ale proč nejdou boty? Jo, oni jsou teda zničený, tak proto nejdou. Tak moment, já se kouknu. Proč mi to takhle nudne? Musím připnout, abych viděl. No, ale když mi to jde v pohodě. Moment. Tohle stáhnu. Tak, jsem to ještě pojede dobře. A prostě vždycky mi to hopne na 8 FPS, to se mi prostě lagne. No, 8 FPS. Já se vyspím. A už to vidím. Už mi je úplně jasný, že mám zase vyplý mobil. Vlastně, no, tak aspoň normál si dáme. A vlastně mi tím nejde hrát, že ty výzkumy mi, když tady nebudu výzkumovat, mi to nevadí. Tak jo, takže jako. Tak jo, ježiš. Jinak v nejbližší době to nevím, jestli budu dělat na záznam, uvidíme. Budu dělat nějaký skladiště, protože, jak můžete vidět, tak tady to mám nehorázný bordel, ale než něco najdu.
Tak je to fakt nadlouho a jak můžete vidět, tak hledat takový dech jako... Mám tady docela dost přilbic, který vůbec nejdou pálit a některý je mi i škoda pálit. Jo, tak jako... Taky blbý, ne? No ta... Tak boty, a teď už to snad půjde. A protože se sem už nehodlám vracet, tak si sebou vemu i tadyhle ty vyskrystaly. Nechám se jí tady 9 na semínko. Jsem mohu dělat obráceně, no to je jedno. 6 si jich vemu. Doufám, že z toho už mi nějaký ten recept padne. Jinak budeme muset jít taky k obchodníkům, bych vyměnil ty za další. Silver denar, nebo jak se to jmenuje, to je jedno. Tady ty věci bychom mohli spálit, ale mě se to nechce teď spálit. Protože nemá cenu si tu energii vyrábět a možná to i přesunu někam, takže já jako vůbec nevím. Mě tady, ty lagy jsou dneska nesnesitelné. Já nevím proč, takže jdeme tady k infuseru a dáme sem teda Aerocrysta, botičky, nebo jo, takhle nemůžu do toho, protože tam to vnikne, že jo. Jo, takhle, mě nejdu do tohohle. A sem dám pírko. Jo, a už se mi to dělá, už to jede. A jestli mi to nebere energie, nebo já nevím. Bliká, takže asi nebere. Takže já zkoučím pro nějakou energetický teď. Přestaň se lagovat. Ale nesnesitelný. Když se takhle bude lagovat, tak to budu muset asi... tak já to asi na chvilku přeruším. Uvidíme. No, to fakt nemá asi cenu, já to zkusím ještě chvilku hrát. Tady těch 64 semínek. Já počkej, vlnu nevyhodím, protože to můžu prodat. Tadyhle ty wooden, to jsem udělal úplně nesmyslně, tohle kytičky, tohle. Tadyhle ty saplinky bychom mohli použít. Ale tadyhle ty, že jo, těch máme moc. Dveře, gravel. No podívejte, já jdu dolů a najdu soucitnu tady. Úplně nepochopitelný lag je. Teď ale budu po tom kotlíku. Takže tohle. Já nějak bys teď nepotřebuji vyrábět, že? Já mě potřebuji, jestli mi dodělali poty. Jo, teď už to jede. Se chvilku bude vařit a já se dobuju, co mi to tady vrubne. Tady jo. Jo, ale proč mi tady dělá tráva? Jak se sem dostala? Tak jako nevadí, že jo, to pak předělám. Tady ty doly jsou jen tak udělaný, abych vlastně měl v čom pěstovat, protože budem designovat až v pozdějších nějak fázích. Tak by botky mohly být. No jasně, boty už jsou. To ostatní se mi přepálí. A já sice mám tyhle ty pěkný taumium botky, ale ty si schovám do čestky a vemu si radši tyhle ty. Jo, protože jako... Jako dvojnásobný skoky, to se mi hodí. Tak jo, takže tohleto bychom měli, jo. Já jsem debil. Jo, tohleto bych tady mohl nechat, já to nebudu už jenom přepalovat, protože já na ten vys to fakt nechci přepalovat. Moc. Zatím, protože si myslím, že to je zbytečný. Má dobrý, už to nepřepaluje. Jo. Jak můžete vidět, tak skoro dvě nádoby úplně plný. Jako na co, že? Takže já si udělám to, že já vemu dva taky knihova. Dám šanci sem, to mi vyběhne na nula, jo. Tím mě chcete říct jako co, že mi to nedá tu šanci, jo. Jo, já to musím mít něco, 26.
A on to nejde s knihovnama? Já měl za to, že to jde, když tam dám knihovny. Tak moment, tak to tam dám nějaký teda artefakty. Tady třeba tohle. Že by tam mělo jít úplně na zvýšení šanci úplně cokoliv. Už tak teď mi to nějak blbne. Pardon, tak já to na chvilku stopnu a pokusím se zjistit. Jo, já už vím, proč mi to blbne. Nic, dobrý. Ty knihovny nepůjdou. A on mi to nemůže jít ani. Že já tam nemám papír. Já zkusím stáhnout něco, jestli by tady nebylo. No už. Dám to teda na chvilku na tajde. Už nebudu všechno vyplít, takže... Už jenom měl být pořád. No, ale jako laguje to příšerně, protože já ani neodkliknu pomalu tohle, to jsou nějaký prostě knihovna, 26% a papíry. Já už to jde. Tak já to nechám chvilku pracovat. Musím zjistit, co se tady laguje, jako. A za druhý, co jsme tady koupil a otravuje mě tady. Jo, korup! Tak to to byl. Korupčáky nepodporuji. Aha, on mě zabije, protože mě to laguje. Dobrý. Já ho vůbec neviděl, takže. Myslím, že to nemá nic, nevím, takhle. Je tady tenhle ten škorpa. Tak s takovýhlema lagama, já jsem myslel, že se dneska vydáme do dalšího dungeonu. Ale s takovýhlema lagama se fakticky do dalšího dungeonu nevydám. Už to nemá vůbec cenu. Takže já udělám jednu jedinou věc, já to teď na chvilku stopnu, pokusím se stáhnout nějaký procesy na ploše, i když tam nemám teda jako nic skoro nic zaplý. A jestli se to vyřeší, tak se vám za chvilku vrátím, jinak bychom museli natáčet třeba za hodinku. A nevím, no uvidíme, takže zatím zdá.